bezprostřední blízkosti vlakového nádraží v Hlučíně proběhl ojedinělý hudební festival Bahnhof Fest. Teďka se nacházíme na Bahnhof Festu na druhém ročníku. Na pódiu se představila mnohá více či zatím méně známá hudební seskupení. Teďka právě vystupuje skupina JHS, která je kapelou z muzikálu Jesus Christ Superstar, která je z Hlučínského gymnázia. Zahájení patřilo mladým umělcům a jejich autorské tvorbě i stylovému provedení. V průběhu následujících hodin v celkově dvoudenní akci se na pódiu střídala jedna kapela za druhou, což činilo akci velice dynamickou a hudebně osvěžující. Téměř 20 kapel, cíleně pozvaných, nabídly průběžně přicházejícím divákům pořádnou dávku hudebních zážitků. Tento rok vystupuje 19 kapel, což je strašně moc a všechny kapely mají něco společného s Hlučínem, mají kořeny z Hlučína, takže nikdo není od někud jinud. Rovněž samotné místo konání festivalu nebylo náhodné. Akce je dvoudenní a nádraží jsme si vybrali, protože tady provozujeme hospodu už přes 20 let. Měl tomu dědeček, teďka to má můj tatínek a chtěli jsme to tady trošičku oživit. Kromě hudebních lahůdek hosté mohli potěšit i své chuťové pohárky připravenými dobrotami. Tak máme tady spoustu stánků s jídlem, jak už různé hranolky, párky v rohlíku, úplně cokoliv by vás mohlo napadnout, potom stánky s pivem, Ostravar, Radegast, potom máme velký stánek z Ostravaru, kde jsou i míchané drinky, spoustu alkoholu a hlavně zázemí v naší hospodě, kde nalezete úplně všechno. Zájemci si mohli zakoupit i textil na památku. Cesta Bahnhof Festu od prvotního nápadu až po tento již druhý ročník byla v skutku originální. Dali jsme to celé dohromady vlastně tak, že před 2 lety naši místní štamgasti založili skupinu Bahnhof, díky které vlastně celý festival vznikl a tím, že i já hraju v kapele, hraju na bicí, tak jsme to dali dokupy a teďka už se nám to rozrostlo na 2 dny a téměř 20 kapel. Také máme naše festivalová trička, které se projevají hned u vstupu. Každý z muzikantů dostane tričko na památku a kdokoliv si je, tak je může koupit. Pořadatelé mysleli i na nejmladší účastníky a vytvořili jim oblíbenou fanzónu, nabízející různé volnočasové aktivity. Hudba neutichla ani s nastávající večerní tmou, ba právě naopak. Hosté si užívali výbornou atmosféru i taneční prostor pod pódiem. Určitě bych chtěla poděkovat všem vystupujícím, všem, kteří nám akci pomohli zorganizovat, hlavně sponzorům, panu Štraubovi, sponzorům hospodce Bahnhof, pivní pohotovosti a dalším sponzorům, který je spoustu, třeba firma Benkar, Okapneu, Chlebiš a je jich opravdu spoustu. Další hudební setkání ve městě pokračují i v dalším období. Já bych vás chtěla pozvat na akci Erasmus Days, která se bude konat na nádvoří gymnázia v Hlučíně 18.10.2024 ve 2 hodiny až do 8. Z Hlučína Radana Doležilová.